Bulharsko-karpatská operace se připravovala hodně narychlo. Ale ho to vypeklo. Němci se zakopali v horách a my jsme byli vysíleni. Vůbec nevím, jak jsem to přežil. Takovýho, jako jste ví, jsme tady potřebovali. Ta škola dělá ve vesnici zlou krev. No, chtěla jsem se podívat na místo, kde jsem se narodila, a na rodný dům. A hlavně jsem chtěla to místo ukázat vnučce, protože později už by třeba nebyla příležitost